Počkat. Vy jste si vážně mysleli, že tohle je úplně obyčejný vlog nebo se střih z dovolený, jako je na YouTube stovky? Tak to vás asi zklamu, protože tohle je úplně jiný. Rozhodla jsem se, že vám natočím vlog nebo se střih z dovolený tak, jak opravdu je. A nebude to vůbec kreslený, bude to přesně tak, jak to bylo i se všema chybama. Takže se vrátíme na začátek a já doufám, že se vám to bude líbit. Ráno jsme měli stávat tak, abychom nepřivýjížděli, ale jsme přece jenom lidi, takže ještě ve 3:45 jsme seděli na benzínce a pili kafe. V 3:45 jsme nasedli do auta a už jsme to měli namířeno do Prahy na letiště. Od města, kde bydlíme, to celkem kus, takže cesta moc neutíkala. A když k tomu táta zapl ještě svoje oblíbený rádio, kde hrajou písničky z doby kamenný, tak to bylo snad ještě delší. Čas dál si běží svůj maraton, někdy se cítím starší než Lyon. To by asi stačilo. V Praze jsme nastoupili k nějakému chlapíkovi, který nás hodil přímo před letiště. Cestu jsem zrychlila, protože podle mě na tom není nic zajímavého. Jsou nějaký auta, nějaká louka, nějaká krávata a tak. Jako myslím samozřejmě zvíře. Takže jsem to prostě zrychlila. Tak jsme vzali kufry a už jsme byli vevnitř. Dali jsme na takový ty pásy, co je dovezou až do letadla, a protože bylo teprve 6:45 a nám to jelo až 7:30, tak jsme šli do Mekáče. Jo, mimochodem, tohle je můj Snapchat, tak si mě tam určitě přidejte. Po Mekáči jsme obhlídli, jakým letadlem to vlastně umřeme, až budeme padat. Dali jsme na kontrolu falešný doklad, naše doklady, a potom jsme šli do letadla. Opravdu nevím, proč na mě všichni takhle koukali. To ještě nikdy neviděli člověka s kamerou. Postupovali jsme dál a hledali jsme správnou sedačku, ale nemohli jsme ji najít, takže to chvilku trvalo. Já jsem se sedla k okýnku, abych to mohla všechno natáčet, a už jsme mohli vyletět. Řekli nám, ať si pořádně prostudujeme plánek, co máme v sedačce před námi. No a tak jsme si to pořádně přečetli a... ne, zase kecám, vůbec jsme se na to nepodívali. Já vím, že na to není nic zajímavého natáčet prostě mraky, ale já jsem letěla podruhý letadlem a prostě pro mě je to úplně něco neskutečného, letět tak vysoko a nad mrakama a takovou rychlostí. Hned po výstupu jsme dostali takový nějaký nepotřebný letáčky, který všichni hned za rohem vyhodili. Když jsme si šli pro kufry, tak jsme zjistili, že místo kufru jsou tam spíš na tom páse děti. Asi po půl hodině se pás rozjel a my jsme si vzali kufry a šli jsme na autobus. Ten nás dovezl přímo až před hotel. Na první dojem, jako čekala bych to asi lepší. Šli jsme nahoru do pokoje. A pak nám jeden pán dovezl kufry a protože bylo strašný horko, tak jsme hned šli do bazénu. Svět pošle dolů, yeah. Tohle je tvůj sweet chili life.